Vyrubej to tam, Michixi. Hezky. Já budu urovat skoro, když jste viděli, že jste nejmal. Ty jsi našel novou nálezbu. To vrací zpátky, co? Ještě ne, nechci mít čas ještě. Hodně si teďko vystřílil zásobník, takže si ho potom budeš dobíjet během hry samozřejmě. Jo, jsme dlouho stáli. Počkej, ještě nejde, jen vždycky vyšli. Co s tím? Co s tím? Točí je takový debilní pozici, ty vole. Tak. Trošku bylo, tak to všechno upadlo. Ondrej, kde sereš, ty vole? Máš mě jednu klíču? Já jsem o to. Tady Vojín Michek se tady zdržuje. Čekávám důstojní rozkazy. No já čekám hlavně plnění těch rozkazů. To je jasný, zajistit garáž a jak to se to udělá, to řeknu po cestě.